Takže vážení a milí, to, co stojí za mnou, je Chunk Maják a vymyslel jsem ho já. Samozřejmě použil jsem některé z videa, z videí, jediné, co jsem použil, tak to je Hopper systém, ale upravil jsem ho, tím pádem vlastně je to všechno v pohodě. Funguje do určitých vzdáleností na různé směry, může vám to detekovat, když někdo přijde a chce vám vykrát třeba bunkr, dalo by se to tak použít. Dá se to jednoduše postavit, dá se to udělat ještě jednodušejc, jo, akorát budete potřebovat repeatery, redstone, pak nastavení tiku, to už to je podle vás, jaký chcete mít dosah. Můžete si určit i dosah toho majáku mého. Pak, tohle tady být nemusí, to určuje taky, záleží jak si to nastavíte, když to odkopnu, bude to mít jinou vzdálenost, jo. Pak nastavení těchhle hodin, to sice není moje, ale každý to zná, takže tady se můžete podívat, jak je to nastavené. Takže, já už to točím po několikátý, vezmeme si zadek. Jak se to dá postavit úplně jednoduše? Tady máme tik 1, vlastně jo, jedničku. Můžete to mít vysoký, jak chcete, když budete stavět třeba klasický maják, dá se to zakomponovat do majáku. Jednoduché princip je, že použijete... Je to jak v kasínu. Můžete to použít i na budovy. Jo, že použijete prostě... Jeden redstone, jeden jakýkoliv blok a jednu třeba lampu nebo tak. Základ můžete vidět zhruba tady. To ještě musím předělat a domyslet, protože to chci udělat, aby mi to běhalo dokola. A když se o toho vzdálíte, on tam je teda bedvík. Já vám ukážu aspoň základ, tamhle jsem si vyznačil, kolik je to bloků, než to přestane blikat. Pokud jsem to nerozbil. Počkat, ale musím být přesně v tom. A jo. Jo, vidíte? Teďka to přestalo blikat, už tam bedvík není. Když tam půjdu, tak teďka se aktivoval a už normálně bliká. Jo, funguje to do vzdálenosti třeba 7. No, já jsem na 15 a minus 200. Takže ten maják záleží, jak ho budete mít vysoký, což jsem testoval trošku. Jo, stále funguje, když budu mimo někde. Je to dělaný do kruhu, jak to tak vypadá, takže to, když se přiblížím, pokud tam teda... Jo, teďka jsem se přiblížil a můžete... Pojď sem. Tak. Takže tady je aktivní. Když se podíváte, fakt je to do kruhu. A můžete to použít na budovy, jak jsem říkal, a na jiné věci. No toč asi z mého majáku všechno. Klidně si ho vyzkoušejte, já vám to ještě jednou ukážu. Čím jste blíž, tím rychleji to bliká, anebo nemusí to rychle blikat, může to být na střídačku. Já tady mám jiný texture pack, hlavně na čánky, protože jsem vám chtěl ukázat, jak to tady vlastně vypadá, jak to s tím je a jak si to můžete vyrobit. Můžete udělat malej. Nejhorší, co byl pro mě problém, tak vymyslet, aby se mi střídaly všechny bloky, což vyřešil výtah, klasický výtah ohledně torčí. Pak si můžete načasovat, jestli se vám bude střídat první řada a jestli to bude dělat cikcak. Jo, dá se to použít jako i na kasíno. Toť moc krát děkuju a snad se vám to bude líbit. A zase někdy, je to můj první tutoriál na tohle. Taky jsem konečně něco vymyslel. A záleží taky ty bloky pod těma torčema, kolik jich tam budete mít. Jo, takže ahoj.